Pak vám tady kluci něco ukážou, já vám něco k tomu ještě řeknu, na jezdí dneska nejsou, a pak si rozdáme za odměnu za celou sezónu. Je to jasný? Takže pojďme si podat ruce. Pojď. Dáme si ruce, pak potká. Jo, právě. Máme tady nějakého fotografa. Kdo má fotograf? Takže teoreticky neješte pozor. Borci! Podívejte na ty medaily. Jo. Držíš? Na pohár. To ne, si dej někam třeba jiná. Ne? Pojďte všichni sem. Tak pojďte sem, červený. Máte medaile? Musím to ukázat. Tak borci, jenom abyste věděli, to jsou brákové zabíci. Ty tady kdysi začínali, potom, protože jsme ještě neměli tak velký tým, tak přestoupili do Future, ten jim zrušili, tak přestoupili do Tatranu a teď se podívejte, co mají s Tatranem získali dohromady. Jo. Tady vidíte tu krásnou medaili. Mistři České republiky v juniorech. To je hustý, ne? Tak potlesk, co? Honza se mu to povedlo, protože ten, víte, kdo chytá v Tatranu? Jeden důchodce, tomu už asi 40, ne? Kolik? 37. A pak tam je jeden mladý a na něj tam ještě nebylo místo. Ale Honza, ten už se dostal do základní sestavy extraligového Tatranu Střešovice. A ten je co? Mistra, kolikrát už? Kdo to ví? 7krát. Sedmkrát, možná 8krát, nevím. A borci, 16krát, tak 16krát borci. A teď borci, jeden z nich, koupíte, to je další medaile. Mistr České republiky v chlapech můžete. Dobrý. No a poslední, protože Honzovi to tenhle rok až moc šlo, tak byl na mistrovství světa do 19 let. A to je historická medaile, ne? Kolik mám? To ještě moc nemáme, vi? To je druhá pro 19 naší. Honza je jeden z těch, kolik je tam v tom týmu borců? Kolik? 20? Takže je 40 kluků v České republice, nebo chlapů už některý, který mají tuhle tu medaili a Honza je jeden z nich, pánové. Takže... Tak, vám přinesli. Borci, to by mělo být pro vás to nejvíc v životě, čeho byste měli chtít dosáhnout. Reprezentovat Českou republiku. A jestli jste si všimli na dresu, tak tam máme co? Českou vlajku. A proč? My jsme jednou chtěli reprezentovat, protože jsme Češi. Je to jasný. A tadyhle vám ještě ukážou kluci, to je letos mistrovský Tatranu Střešovice. Podívejte to jméno tam, jo. Co tam je napsáno? Naladil! Kdo bude chtít potom, může si přijít za klukem a podívat zblízka. A mám tady takový kartičky fixy a kdo by chtěl od nich podpis, protože to třeba jednou bude cena jako, tak si tam za nima potom dojde a on si vás podepíše. Jeden umí 3 křížky, no, ale to je taky jako podpis. Ne, já si legraci. Jo, tak tady jim to potom, když tak ukažte zblízka. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. A jestli nám to nevíde, tak doletíme. 27, 28, Tak. 30. Vezmu nůžky s klukama a budeme vám odstřihávat. Tady jsme pro vás připravili, když jste makali celou sezónu, tak abyste měli nějakou památku, tak dostanete všichni doma pohárek, nebude vystavený a vždycky si vzpomeňte, jak se máte chovat, když se na to kouknete, ale hlavně, že máte makat na tom hřišti. Je to jasný? Tak kde začneš? Tak
Tak začneme kapitánem. Nebo uděláme to, začnou 2005, to dostanou pak 2000, nebo 2004, ale první je kapitán. Gratulujem. A vyjde na všichni, když tak dolepíme. Tak jedem dál, to je jedno. Pojď. Budeme muset dolepovat. Možná rovnou si tam... Gratuluju. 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 Všichni dostanou, nebojte. Borci, a tady kde jsou zavíce? Hele, a kdo dostal pohár, tamhle na té lavičky budou zavíci. Tam se můžete kouknout na ty a tadyhle svatosy. A ty pak si nastřídáme nálepky, než půjde. Co? To se s nimi domluvte. Řeká, dobrý góly dneska. Druhá ruka ne. Dobře.